Čau, vítejte u dalšího videa. A dneska se podíváme na Montíka a na Makču. A piškota. Bláto. Tři piškotku. Maki, keep smiling! Hele, piškota, to není pro tebe. Monty! Ty dneska nejsi na programu, piškote. Ahoj, Montíšku. Pojď sem, Montíšku. Ahoj, no nazdar. Monty, pozdrav do videa. A co, piškote, tak taky pozdraví do videa? Čo? A Maki pozdraví do videa? Maki pozdraví, jako jeden z mála pozdraví. No jo, dlouho jsem tady nebyla, protože jsem byla nachcípaná, no jo, od středy jsem nebyla ve škole. Jo! Dobře, já. Monty je zase špinavý jak prase. Žádný. Prkodiny. Jasný. Jestli nevšimně, tady nejsem. Já taky, já jsem tam trochu, já jsem tam potichu propašuju. Monty alias velký špindíra. Piškotku, chápu, že to je pravý jméno je Sirius, ale Sirius znamená, Sirius je hvězda, ale vážně, tady jsou filmoví hvězdy všichni čtyři. No jo, žrádlo. Vyčistí se dneska? Jo. Potřebuje to. Piško taky a všichni ostatní. Socha. Hele! Nech toho! Kuk! Kuk na! Trénink. Pust! Jo, drží pevně. To je šikovný kluk. Tak se pouští. Nohu. Nohu. Mhm. Otoč. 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 Ještě. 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 Tady. Taky hodně. Fakt šikovnej. Toho štěkotu si nevšimejte, sice bydlíme na vsi, ale a doma máme 5 psů, ale je jich tady víc. Oh, biče, to, toho se nevšímá. Monty, bič, piškot. Odměna. Odměna vydodání zlata do výši 1/14 zisku, pokud nějaký vzejde. Že? Zisk vyšel. Je. Yeah. To už natáčím 3 minuty. 4. Dobře mi. No jasně, ty má držte už hubu, kuru. No a toho oni zmuknou. Piškot. Piškote. Piky. Kuk. Kuk. To jsme piškotka? Tak návam si točím se potom bojí. Piškotku. Tak a teď bude piškot. Dobrý, ale. Kuk, mám ty. Je to fajně jde. Jde. Zdrhá. Takový koment. No. Co naše hvězda druhá? Žaso. Ach, jde, no už jde. Na to nemyslím.
To je culík, ne, to je culík, ne sláma. Nefuň mi do ucha. Nefuň mi do toho ucha. Táhni v prdel černý mraku. Ten bič, nech. Nech toho. Nech ten culík na pokoj, hajzle. Ne. Ty. Můj culík. Dobře, teď si můžu stoupnout konečně. A ty ten culík necháš na pokoj, jasný, nebo dostaneš. Tohle bude asi 10-minutový video, jinak dobrý, no. Já to nemyslím, Monty. Jdem do levačky. Na, ty tam jdeš. Můj bič. Můj bič. Mošlu si sklo. Na to nezapomeň. Zůstaň. Ne. Při tebe nevidím, jsi moc velký. Dobře, von. Mám ty. Jsi to zkus. Jsi... Ne, na to nemyslím. Nebo dostaneš. Jak si myslíš, že něco máš? Zůstaň. Co? Co to bylo? Tím vodítkem. Se potom hodí na sedlo potom. Ty zůstaň. Karla, zmokni. Aby byl vidět kůň, no přesně. Na mě nekoukej. Keep smiling, piško, do videa. Tak pojď. Milo už. Zůstaň. Levá. Náhodný. Obejdeme Monty, jo, pojď. Krok hezky. Náhodný. Levá. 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 Hele, ty. Táhni. Ne. Na to zapomeň. Jdeme krok. Tak jdeme krok. Ne. A jdeme krok. Tak. Správně, takhle. Hele, hele, ty. Zůstaň. Ano? Hodnej kluk. Hele, ne na mě. Ještě co v ní. Hodnej ti. Tak a ty si s váma maký piškot a ten proti vám loučí. A já se taky s váma loučím. A uvidíme se příště. Oh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. We were
symptoms of the night. The chemical, physical, kryptonite. Help us to the base and the fading light. Oh, we were bound to get together, bound to get together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. A backless dress and some beat-up sneaks. My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to be together, bound to be together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. Oh, come on, girl. Zajímavé. Opravdu velmi. Hlavně s naším kocourem. Ano, ano, miláček kocourek.